Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem v McDonaldu a budu ochutnávat těchto 8 omáček. Jelikož já, když jsem v Mekáči a dávám si nějaký jídlo, tak nemám rád žádnou omáčku, nebo nemám na tom omáčku. Takže to bude pro mě premiéra, jsem na to dost zvědavý, protože nevím, jak budou chutnat. A jsem tady s Bráškou Damiánkem. Ahoj. Teď to bude se mnou ochutnávat. Tak jdeme na to. Kde jsou hranaty? Dama. Co to máš za hračku, Damiku? A dama. A já mám to zase tuhle. Není moc vidět, musíte to asi vytáhnout. Tak to vytáhneme. Umím to rozdělat sám, tak je nebolím. Pěkný. Dám si to potom. Tak jste připravený? Jo. Jdeme na to. Je. Tak jo. Takže. První, jakou si vybereš? Sdělej těch. Tak já si vyberu třeba tohle, to je. Barbecue omáčka. Jo. A já? Takže můžeš mi to otevřít? Jo. Máme na to tady pomocníci mojí mámu, která je za kamerou. Tak, kaž. Pojď. Proč jsem si zrovna vybal, tak... To jak ti to maní? Zmení to. Jo, dej to čuchnout Damiánkovi. Nechci. Čuchni. Čuchni. Bude nudit. Tak, dejte to semhle do prostředka, ne. Vemte si každý jednu hranolku, povinně, vem si hranolku. Ne. Musíš. Nase, tak. Tak, jdeme dobře, na to. Pro video to teda udělám, no. Stačí. Vypadá to zatím jako kečup, ale... Teď ty dám mi, namoč si to tam taky. Ne? Namoč si, dělej. Tak když nechce, tak ne. Tak ty, je to tvůj kanál, tak bojuj. Šup. Počítej do tří a vždycky to dej do pusy. Jedna, dva, tři, ale pak malinké. Musíš to kousat, kousat. Máš tam pití, ne? Tak si vem k tomu pití a vždycky to zapiješ. Kolej si tu hranolku na obrousek, tak. To je síla. Tak co bys si řekl o té chuti? Je hrozná, nikdy si to nekupujte. Takže a já pipám. Co ty? Pak nikdy si to nekupujte, dámy, já ti závidím. Tajko. To počkej, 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 ta ti chutná, jo? Jo. Tak až se rodila, tak ti dáme, jo? Jo. Tak jedeme dál. Si... Teď bych rozbalil. Sladko kyselou omáčku. To je tvoje, tu máš rád i ty, víš? Tak ukáž rozděláme. Já. Zase pomůže táto. A teba. Takže tady to vyměníme. To bude určitě dobrý. Čuchni si k ní. Oni to jako... On se dal k tomu nugetku. To si nemazlí. To je lepší, víš, ještě. No, já jsem si k tomu čuchnu a voní to jako okurka v Big Macu. Aha, dobrý, tak jdeme, ochutnáme. Mňam. Dobrý, peska. Jo. Takže sladko-kyselá dáváš tomu co? Palec nahoru? Dobrý. 10 z 10. Tak. Jakou další si bereš? Si vyberu třeba tuhle. Tak. To je... Ne. Kari omáčka. No. Ne. No dobře. Co říkáš na vůni? To voní jako zvratky. To voní jako zvratky. To si dej fakt málo, protože to asi ty nedáš. Ne, nedám. To fakt nedám. Budeš frajer, že to jenom ochutnáš. Ne. Tak na malinko jsem se dal. Trošku víc ještě. Ještě. Nechceš si dát. No, to...
Dobrý, no tak och mi to. To chutná jako čínský jídlo. Takže ne. Takže palec nahoru. Nahoru. Palec nahoru. Ne nahoru. Dolu. Tak jo. Jedeme dál. Potom bych si vzal. Třeba. Počkej. Počkejte. Ne. Jaká? Čili citron. Tak to nemůžeš. To nemůžu. To jsme nevěděli, že to bude pálivý. To jste ti nedal. Co? Počkej. Nejhorší omáčky. To si dám pak já, schválně. Nejhorší omáčka, já tě potom naučím. Naučíš mi. Jmenuji se Igor Hnízdo. Ne, natočím. Jo, jo. Potom. Takže jdeme dál. Počkej. Ne, hosticová. A ta je dobrá. Ta není tak ta není dobrá. To musíš ochutnat. Tak jdeme na to. Tak já se radši podržím za nos. To si jde taky málo. No, tak to volní moc nečuchy. Zatím podívejte si, jak si to užívá tady Damianek. Ten si už vybral a jinou ani nechce ochutnat. Co ty říkáš na vůni? Sola? Jdeme na to, namoč to tam. Ty si dám málo, pak ale málo. Trošku víc musíš, to pak není cít. Dobrý. Vždycky to zapiješ, ne jak co? Jako, nemusím pít, teď to je dobrý. Jo. Nepálí to? Ne, vůbec. To si tam málo pro to asi. Tu si musíte koupit. Tak. Takže kolik jí dáváš bodů, ty horčicou? No tak, 6 z 10. To je dobrý, to už. Tak co dál? Teď si třeba tu tatarku. Jo. Tu má rata, to zase. Tak si no, připravíme takhle. Takhle to vypadá. Tak teď se asi zblázní celý McDonald's. Všichni si k tomu. Oni to stejně jako to... Ta horší celé. Ne, jako barbecue. Aha. Tak jdeme na to, pojď. Jej, já jsem si vzal. Tu naši nohu. Máme barbecue soutaj. Ty si dám taky malinko. To si dáš trošku víc, protože ta nic nedělá. Tak, ta nic nedělá. Hej. Šup. Já to robím. Tak vidíš. Takže si třeba už budeš kupovat nějakou, ne? Jo, teď bych ochutnal třeba sauc nebo majonéza. Jo, majonéza. To je skoro stejný jako ta. Kaš, to je skoro stejný, takže myslím si, že to mohlo chutnat. No to mohlo, ale netěším se na to poslední a to je kečup. Ten jsem nikdy neměl. Ne. Tak pochutnávej. Trošku víc si mohl, ne? Stejný. Stejný, vidět, jak to tak. Ale který je lepší, schválně z toho? No, tak asi. To je mi jasný, když to je Helmans. No. Tak a jdeme na to poslední a pro tebe asi nejhorší. Kečup. Ukažu. Jako i v domácnosti jsem ho neměl. I když máma něco vaří, tak jsem ho vůbec nic neměl. Nemáš rád? Nemám. To nemám rád. Máma mi to vždycky musí dát samotný. Vždycky vidím tebe, jak to okupám. Tak jdeme na to. Ty si dám taky fakt malinko. Ne, to ti neublíž, takže můžeš dát víc. Šup, ne. Šup. Pořádně. Tak. Vypadá krev. No, vypadá, ale chutná to dobře. Doufám, mě to nebude chutnat jako to barbecue. Ne. To bylo nejhorší. Šup. Tomu dávám 0 z 10. Co? 9 z 10. Dá se to, jo? Jo, dá. Když si dáš znovu, tak to už ještě je.
No, takže jsi frajer, zvládl jsi to, kromě té chili. No. To si zkusím já, no, ale nevím, bojím se ale taky. Ale nikdy si nebudu už kupovat to barbecue a tohle. No. Takže z těch omáček bys si vybral jakou? Dobrý. Kterou si budeš no, kupovat? Tady to, ne. Která ti nejsi. Poté jsem si jí dal malinko a to nebylo už tak cítit. Mm. Takže to je taky silný. Jo. Když si dáš hodně. Jo. Takže nejlepší sladkokyselá. Sladkokyselá. To vidíme na Damiánkovi. Podívej se. Takže si utřu ruce. A video je u konce. Takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr a komentář. Čau!